Čau všichni, dneska vás vítám u dalšího videa a co si dneska uděláme? Dneska si ochutnáme polské potraviny, ale nebudou to jen takhle nějaké potraviny, budou to super potraviny. Coca-Cola, Fanta a Sprite. A proč ochutnáme tady tyhle ty tři nápoje, když vlastně si je můžeme koupit v Česku? Jednoduchá odpověď. V Česku totiž tyhle ty potraviny obsahují glukozofruktozový sirup, kterou vám v puse zanechává takovou hnusnou aftertaste a mnohem lepší je, když ten nápoj je slazený cukrem. Proto jsme se vydali do Polska, protože do Německa to mi nám trvalo mnohem díl, ale Polsko máme opravdu za rohem a nakoupili jsme si Fantu, Sprite a kolu a dneska se to společně ochutnáme. Dobrý, takže jako první se ochutnáme Fantu. Co si můžete povšimnout, tak tady tyhle ty, ta Fanta tam neobsahuje opravdu glukozofruktozový sirup, ale je tam cukr. A tady tyhle ta Fanta ještě je speciální tím, že je tam méně toho cukru, je tam 4,7 gramů na 100 ml, což je myslím si, že když si chcete občas dát nějaký sladký nápoj, tak taková asi hranice. A teď se podíváme na chuť. Kamu to mega dobré. Normálně. Tak na to tady budu jezdit. Opravdu je tam necítit ten pomeranč, to přírodní barvivo nebo přírodní chuť. Ani se to nezdá tak sladké a opravdu nemáte tam žádnou pachuť z toho, je to fakt dobré. Teď se podíváme na Sprite. Sprite, pokud si povšimnete, tak obsahuje 10 gramů cukru na 100 ml, což je docela pálka, takže v tomhle tom celém je 33 gramů cukru. A obsahuje to taky cukr, voda, nějaký citronový extrakt a přírodní citronové barvivo. Celkem fajná plechovka a jdeme si ochutnat Sprite. Sprite mám velmi rád, poněvadž vždycky jsem měl rád právě tu citronovou chuť nebo limetkovou, ale je tady citronovou limetková příchuť. Tak to je úplně o něčem jiném, než si dáte u nás, no, opravdu. Fakt dobrý. Opravdu, kdo mi třeba nevěří, tak jako kupte si Sprite Fantu a zkuste si to porovnat a i třeba s nějakou alternativou, kterou prodávají klasicky v Lidlu nebo Kauflandu. Je to sice jiná chuť, protože určitě Fanta se Spritem a obecně tahle ta firma si ty hlavní chutě nějak střeží a tu pravou recepturu, ale i tak, když si koupíte právě Sprite, ten fakeový, a když si koupíte Fantu fakeovou i kolu, ta chuť bude prostě trošku lepší než ta naše klasická hnusná kola s glukozofruktozovým sirupem. Jak chutná kola? Zajímá vás to? Tak to se podívejte teďka. Aby to teda nebylo na lestroví, iba tak a já zhodnotím svůj názor na tyto polské výrobky, no nie polské výrobky, ale... Nevím, z Ameriky možná, ne? Tyto americké výrobky v polskom, na polskom trhu, by som to tak nazval. A je to polská Coca-Cola, kde sa pridáva cukor, ale nepochopím jednu vec, prečo my a Češi dostávame Coca-Colu a Fantu a Sprite a tyto sladené vody s glukozofruktozovým sirupom, prečo sa tam nedáva cukor? Podajte vedieť v komentároch, keď máte tieto informácie, ale my si ideme ochutnať túto polskú Coca-Colu. Ak sa priznám, nikdy som nemal Coca-Colu s cukrom, možno dávnejšie, neviem či sa u nás kedysi dala kúpiť. Či to není nejaký novodobý trend, ten glukozofruktozový sirup? Doprčiť aj s vrchnákom. Takže, vôňu to má asi úplne rovnakú, ale ideme ochutnať. Ok, ešte raz. Ono by vhodnejšie bolo, keby sme tu mali aj našu Coca-Colu na porovnávanie, alebo už ja nemáme. Ale musím povedať, že táto Coca-Cola, ešte raz si musím dať, táto Coca-Cola je jednoznačne lepšia, jak tá naša, je tam cítiť tá výrazná kolová chuť, ak sa nesmie vzadu. A musím povedať, že je to super, tak jak táto polská Coca-Cola, nemecká Coca-Cola, ale táhle je záhadou, prečo Češi a Slováci sú na tom tak biedne, že nedostávajú takúto vec. Ne, pokud mám ještě říct jako svůj názor na to, samozřejmě je pravda, že polský a německý trh je určitě větší, už jenom z důvodu toho, že Poláci mají, nevím jestli 100 milionů obyvatelů, nebo opravdu 80 nějakých, a my máme sotva jako nad 10 milionů lehce, Slovensko pod 10, nějakých 6 nebo kolik, tak jako 4, 3, 2, 1, 5 a pol. Dobré, 5,5. Tak jakoby ten trh určitě je jiný, jo. Takže tady k nám do Česka ty potraviny hold jako dopravujou jiné než do Polska, do Německa, ale ta cena je prostě úplně stejná, jo. Já jsem tu plechovku koupil za 15 korun, jo.
Na české koruny je to 15 korun, což je podle mě hodně slušné, jo? Takže je to pro mě pořád záhada, no. Zvědavý teda na tu kolu, ještě jsem si právě koupil já kolu v plechu, takže ještě uvidíme. A pokud se vám teda video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr, koment a u dalšího videa se uvidíme zase. Čau.